to nejlepší, co jsem kdy na českém stadionu jet. Máte odvahu, že jdete na stání, ale chirurgie je prej blízko. Derby je derby. Bitka pořád, prostě Vsetín Zlín to není možné. Chorály furt! Curátě zdojel! Hokejový orgasmus je lepší než sexální kolikrát. A... Tak to je skvělý. Čau, jsem ve Vsetíně. Jedu se podívat na finálovou sérii Šance ligy. Vsetín hraje se Zlínem. Zlín má dneska matchball. Je to hodně vyhrocený valašský derby, jak jste viděli v předchozím videu. Hele, kdo je tady se mnou? Ahoj, Strejda Lumír. Jde se na to se mnou podívat. Pamatuješ si přelom devadesátek? Pamatuju velmi dobře, váleli. Velmi dobře si to pamatuju, protože jsem tady byl, myslím, že v roce 98 nebo 7, když měli finále s Třincem. Ty jsi tady byl dokonce? Tak jsem tady byl přímo na finále, na těch zápasech, co se hráli tady. Šest titulů, ne? Šest titulů, přesně tak. A sedm finálových účastí po sobě. Slušný. Jediná Sparta je zlomila. Takže my se jdeme podívat tady s Lumou na legendární Lapač, kde prej je... Strašný vedro. Hořej tribuny, si říká. A já jsem chtěl říct, prej, pekelná atmosféra. Můžu se tak, jak to dneska typujete? 4-1 pro Vsetín. Takže série nesmí skončit dneska? Ne, nebude končit. Nebude končit? 4-2 pro Vsetín. Já typuju 3-1 pro Vsetín. 4-3 vyhrajeme. Takže drama? Bude to drama do poslední minuty. Prodloužení? Ne, v základní hrací době. Parkování v pohodě, jsme tady docela s předstihem, hraje se za hodinu a půl. Na webu Vsetína byly super informace o parkování, takže to je palec nahoru. Prej jste i jasnovidec a víte, kdo jako dá přesně góly. A v jaký minutě? Michal Hryciov a bude nezastavitelný. Dva góly. Jo. Mu se trošku nedařilo, ale teď se nastartoval tou asistenci teďka ve Zlíně a za dva góly prostě od modré, to jinak to neumí. Nesmí zakopnout do modrou. Dokonce jsme tady od Zlíňáků, co se připravovali na zápas, dostali loknout dvojice. Byla moc dobrá a pro policejní důstojníky oznamuju, že jsem se nenapil, protože řídím zpátky. A já mám dneska řidiče. A taky co musím zmínit, že se kluci toho nebáli a šli ke staďáku normálně i s šálama a s drezama, tak drezy. To snad bude v pohodě třeba. No. Protože přece jenom, co si budeme povídat, už tohleto derby je na můj vkus možná až moc vyhrocený. Já mám derbička rád a tady to vyhrocené, to mi chutná. Co, atmoška, jaká mě čeká tady asi? Neuvěřitelná. Výborný dům, určitě. Bude hruza. Pokud jsi ze Zlína, tak rozhodně lepší než u vás. Nejsem ze Zlína. Tak co to nepěj, to musíš znát, ne, že u nás je nejlepší. Co máš dobrýho? Oštěpok. Hezky. Unikající. Já jsem si dal klobásu tady z Udírny, výborný stánek za náma hned u stadionu. 75 korun, jdu na ní. Ke klobáse si můžete dát, kolik chcete hořtice, kolik chcete křenů, kyselou okurku, beraní rohy, tyjo, bomba, bomba a je úplně skvělá. Nemáme to upravit. A ještě můžete tady tohle. Jo, tak to, o tom jsem nevěděl, tak tady na Vsetíně doporučuji tenhle stánek. Tady máte ještě Udírny zrovna. Tak to jdu do Udírny, já musím taky na hokej. Tam máte žebra. Tak to je skvělý, to je skvělý. To by extra lize slušelo tohle. Ha, 3/4 hodiny do začátku a tribuna je úplně plná. Super. Každé je výherní. Ty jsi koupil, teda co jsi to koupil? Výherní. Jo, lístek do tomboly. Co můžeš vyhrát? 50 pro mě a 50 pro klub můžu vyhrát. Hezky, dobrý. 3 minuty do začátku. Teď ten teploměr ukazuje 14 stupňů. Před 20 minutama bylo 13, takže teplota stoupá. Zlínský hokejisti jdou na led, sami to slyšíte. Jsem zvědavý, jaká teplota tady bude ke konci zápasu. Bývá tady docela vedro. Na ten kotel!
ten teploměr. Kotel Vsetína, tamhle je kotel Zlína. A Strejda Lumana Lapači. Ty jsi tady prý hrál, jo? Jako dítě jsem tady hrál. Luma je bývalý hokejový brankář. Teď už chytám spíš rýmu, než že bych chytil puk. Rekráčku nějakou, ne? Jo, jo, hobíky, hobíky. Je to tady! Vsetín musí odvrátit mečbol! A nebo si postoupí do baráže s Jágrem. Krásně ta tribuna zve od začátku. Zvěře se to na tom vědět. Vsetín teda tlačí od začátku. Pořád hraje v třetině Zlína. Musím teda říct, že mě překvapilo, že ještě dneska ráno docela dost vstupenek se dalo koupit na ten zápas, ale teď to vypadá, že je určitě naprosto vyprodáno. Přiznávám, mám tady premiéru, jsem tady poprvý. Slivovici už jsem dostal. Krásně to tu hučí. Jak je ten zimák menší uzavřený. Fakt hroznej rámus. Podle sáskovek zase lehkej favorit jsou domácí. 2.30 na Vsetín, 2.63 na Zlín. Je to vyrovnané. Pane Stevane, právě Zlín vyrovnal na 1-1. Děkuju vám, děkuju vám. 1-1, no. Támhle slaví Zlíňáci. Celý tribuně protější na ty stání bylo celosektorový choreo, celotribunový choreo. Dneska prý asi nic nebude. A dokonce jsem se tady dozvěděl, mimo teda kameru, mimo záznam, že ve Zlíně jim to choreo dokonce zakázali rozbalit, že by ho prý snad jako chtěli zapálit nebo co. Konce první třetiny, stav 1-1. V tombole stále 10 250 korun. Konec první třetiny. Jde se ven, jde se na vzduch. A zatím tu vedro není, teda myslím. Zatím je to docela zima. 17 stupňů, tak kecám, tak je zima mě. Jdeme po pauze zkusit se dostat na stání. Pouštěl nás tam pan tady nějaký pořadatel a říkal, máte odvahu, že jdete na stání, ale chirurgie je prej blízko. Vtipnej, ty vole, no tak nevím. Je to 1-1, jak se vám líbila ta první třetina? Tak dvě nebo tři tyčky jsme trefili, ale jinak si myslím, že to je na jednu branku. Měli šance, ale my je semelem druhou třetinou opět. Kolik to typujete, jak to dopadne teda? Aspoň o gol. A celá série? Vyhraje. 7 zápasů? 4-3 pro nás. No jo, jestli dneska vyhrajou, tak. Já bych to řekl prostě, ale nemůžu. Jsou Velikonoce, že jo? Přesně tak.
nemůžu, jen tam, pojď sem, braničku. Ty vole, víš, já jsem si zakecal venku a se ti dal gola, vede. Braničku. Máš ho to. Vyhlán, kurva, surát tě zdojel. Jež do kotla. Já bych se, nebudu vám tam vadit. Chlapi mě vzali tady mezi sebe na schody, dám si slupku. Výborná. 2-1, vede Vsetín. Odehráno 30 vteřin z druhé třetiny. Zakecal jsem se venku, nestihl jsem to. Atmosféra geniální. Tak tady se vylučuje. Lidem se to samozřejmě nelíbí. Vérámus tady. A strašný vedro. Tady je o 10 stupňů víc než na té protější tribuně. Je tam nějaká bitka malá. Super, skvělý. 14 tisíc, jo? 14 tisíc už má v tom bole. Atmosféra geniální, geniální. Chytá to, chytá. Chytá, dobře. Já jdu pro pivo, chcete pivo? Já bych si dal, teda děkuju. Ty vole, to je opravdu šance za šanci pro ten Vsetín. Je to nahoru dolů zase, prostě tahle ta série. Mě hokejově neskutečně baví. Panouškovský teda taky. Jako to ani nemusím říkat. Teplota stoupla už na 18 stupňů. 2 minuty do konce druhé třetiny. Vsetín vede 2-1. Vsetín ještě nikdy v téhle sérii nevyhrál druhou třetinu. Takže to pro něj zatím vypadá nadějně. Lidi to tady neskutečně prožívají. Každý hit, každou celu, každou šanci, každý rozhodnutí rozhodčího. Končí druhá třetina, kterou Vsetín po první týhle sérii vyhrává. Teploměr je na 18 stupních. Na těch prvních zápasech tu prej bylo 22. To by tě nenapadlo taky, že tady bude staropramen na Lapači. To by mě nenapadlo, ale zachránila to topinka s česnekem. Ty jsi měl? Ne, ale musím si jít dát. Jo, musíš jít dát. No, zvykám se na ten staráček a mám dneska řidiče, takže jich bude trochu víc dneska. Baník vyhrál na Slovácku. Co mi na to řekneš? K tomu se vyjádříme v úterý. Dalším hostem pan Lumír bude v podcastu z kotle. Budeme se bavit o fotbale. Budeme se bavit o fotbale. Tady je takový mejdan u tohle potoka při té pauze, že se tady zakecáš a ono už se hraje. Děkuji. S panem Lumírem je to vždycky kulinářský zážitek. Bravo. To jsou žebírka. Vypadá to krásně, jdeme na to. Už se hraje zase a my jsme zase se tady zakecali venku. Je to tady moc příjemný. Dáme si tady oharek.
Nemám rád slovo nej, ale tohle je možná to nejlepší, co jsem kdy na českém stadionu jet. Tyhle ty žebra. Zamaštěný vousy a boule za ušima. Úžasný. Strašně dobrý a strašně krásně to voní kouřem. Návštěva 5040 diváků, což znamená, že není vyprodáno, ty vole. Co jste tomu říkal dneska? No, konečně nám tam padaly branky. No, konečně jsme měli trochu štěstí. I když první třetině dvě tyčky, no, ale pak nám to naštěstí tam padlo. Vyhrajeme pondělí až ve středu a je to doma. Je to doma. Dobrý. Pošleme Jagra do důchodu. Kasa jede do Zlína. Mají furt jeden matchball.
ten poslední krok je nejtěžší udělat. Ano, ano. Musím poděkovat zase vsetínskému klubu, že jsem dostal na ten zápas akreditaci a že jsem se tady mohl pohybovat takhle krásně, bylo to skvělý. Děkuji i chlapům, kteří mě vzali na tu tribunu pro stání, kde je úplně boží atmoška na hokej. A co říkáš na to, že to je mezi těma fanouškama takhle vyhrocený? Ty vole, to jako... To bych nekomentoval, to bude bitka pořád. Prostě Vsetín Zlín, to není možné. To prostě jinak nebude, jo? Přesně tak. A hlavně nebyli žádný. Dneska to docela šlo. Jo. Co na to jinak říkáte, jak je to derby vyhrocený? Já jsem byl ve Zlíně. No tak je to derby. No co o tom víc povídat? No derby je derby. Jasně, a to mimo let? Co se děje potom? Mělo by to být jako sport, takže jako... Místní kotel nemá rád pana Havrdu. Tak ho zdravej takovým pokřikem tady, do Zlína. Dneska jsem tě viděl hodně na nás, paní, tam řádit kotli. Jo, to zase já, mě to tady vždycky prostě semele, jezdím sem ze Žďáru na Cázovou 29 let. A prostě... Kolik je to kilometrů? 250. Srdce. A prostě jo, já jsem se měl po vojně napřed a prostě mě to tady, načichl jsem k tomu a prostě to se nějak dělá jako. Manželka to toleruje a jezdím sem rád. A, to je důležité. A já tomu říkám, že hokejový orgasmus je lepší než sexání kolikrát. A dneska to stálo za to, kluci žrali led a my jsme jim tomu doufám trošku pomohli a děkuji jim za to jako. A jestli jste to video dokoukali až sem, tak vám říkám, budu rád, odebírejte můj kanál, protože ty videa zveřejňuju nepravidelně, tak ať vám žádný další video neunikne a taky budu rád, když vás tam bude těch odběratelů hodně a já aspoň budu vědět, že to mám pro koho točit. Díky, že vás to baví a nesmím zapomnout zmínit ty geniální žebírka, které byly naprosto luxusné. A hlavně, co bych chtěl říct, mám obě ty stadiony po celé republice a tady se fandí, a i když se prohrává. My jedeme pořád bomby a po zápasy i poděkujeme. Nikdy jsme v životě nepískali na vlastní hráče a to jde tady každý hráč ocení. Moc příjemný stadion. Teď je tu vedro, spocený schody, klouže to. Bomba, mám to rád, kolovala tady Slivovice. Sledujte mě na Instagramu, tam zjistíte, kde se zrovna nacházím, co mám dalšího v plánu, píšu si tam s váma. Díky, že se na ty videa koukáte. Pojď, Veru, pojď. No dobře, no když tak koukáte. My jinak nedáme. Tak, pozdravujte jeho ženu. Tak to tam nedám. Aha, tak tady je plot, tady je to zavřený. Tak asi musí nejdřív odejít zlínský fanoušci a pak budeme teprve my. Ve Zlíně fandili i celou pauzu, to jsem viděl, to bylo neskutečné, to jsem nikdy jinde neviděl. Ale chválím teda i zlínský kotel, který dneska fandili, když prohrává 4-1. Ano, klobouk dolů před nima taky. Člověk musí mít respekt k soupeři, jako a... No, respekt soupeři jsi mi teďka nahrál na další otázku. Nepřijde ti ta série až moc vyhecovaná, co se děje po zápasech a tak? Jako nechtěl bych říct něco špatného, ale tady už je to zakořeněný a nemá to asi ani s hokejem tolik společného. Tady něco je už něco dřívějška a ten se tím byl asi trošku utlačovaný od toho Zlína a tady od těch lidech to žije a v těch lidech to je a musí to dát najevo. Ale my jsme vždycky jenom v rámci hecování, my jsme nebyli napadaný, jak Zlíňáci nás napadají tým. Třeba tu Šibenici s tím Vsetínským fanouškem, nebo jak si tady napadli autobus minulý týden, házeli to na nás, jo, ale je vždycky jenom takový tým zdravým hecování, dobře, je tam nějaký trošku vulgární tohle, ale to má každý soupeř a tady je to trošku vyhecovanější, ale... Dneska to zatím snad jde, ve Zlíně byly nějaký slzáky, nějaký granáty, dneska snad dobrý. Jo, ale tam to trošku vyprovokovala i policie, protože... Já jsem slyšel, no. Oni prostě chcou si bouhnout, chcou natrénovat, ukázat, co mají v sobě a prvně nás tam vyhnali ven, pak nás zastlačili zpátky a tam to bylo trošku... Mrzelo mě to, že napadly i holky, jako prostě byly slyšel tam... Jsem. Byly tam mladý holky těhotný a takový a to mě docela jako mrzelo, to by se nemělo, ale... Derby. No tak jo, tak to bylo valašský derby Vsetín Zlín. A kdyby vám to nestačilo, tak na Hero Hero, tady je odkaz, najdete ještě bonusový video, když mě tam podpoříte za 117 korun měsíčně, tak budu rád. A je pravda teda, co říkali tady vaši kamarádi, jste mistr světa v rybníkovém hokeji? Já jsem se nějak přichomitl do týmu, co to vyhrál. Chlapi nás čapli a nemají vytáhli sem do kotle. Zažil jste tady ty mistrovské sezóny? Všecky. Nej-
nejsou to dobrý prostory pro hostující fanoušky na těch stadionech. Jak to vzniklo, to tvé fandění, když jsi ze Žďáru, že máš svůj klub, tvůj klub je Vsetín? 50 vteřin před koncem, tu bitku vyhrál krásně. Kdyby jsi srovnal tu atmosféru, když se tady vyhrávaly ty tituly do Pita, tohleto všechno, že jo, a s touhletou atmosférou, jako je teďka v této sérii. Tak jo, mějte se krásně, díky, čau. Veselý Velikonoce.